9 hodin a 7 minut, přejeme dobré dopoledne. Naším hostem je herec a režisér Miroslav Támorský. Dobrý den. Do, do, dobrý den. <laughs> Proč se smějete, pane režisére? <laughs> no já se za režiséra nepovažu. já jsem zrežíroval tři představení, no. to je málo ještě. Není. A víc se považuji za herce. To bylo, to byly takový pokusy. Dopadly dobře, pravda, ale mm, pře, přenechám tohle řemeslo povolanějším. Už nikdy nic Miroslav Táborský nezrežíruje, si myslíte? To bych netvrdil, ale beru to jenom jako občasné pokusy. A k tomu režírování se herec vašeho typu prohraje? Když si už začne myslet, že ví o tom herectví všechno, že ví odkud, kdo má kam na to jeviště přijít, jaká má být ta replika, jaká tam má být pauza. Ne, to, to vzniklo úplně náhodou. Eh... Tak pravda je, že já jsem vždycky kybicoval do všeho, e, protože mám původně technické vzdělání, no tak jsem trošku kybicoval do práce jevištní technice, osvětlovačům i zvukařům, e, ale já mám rád divadlo jakoby komplexně, já ho vnímám. Já, já vnímám to, jak by měly vypadat světla, jak by to mělo znít, jak by měla fungovat dekorace a podobně, protože na tom je herec závislej v podstatě ho to ovlivňuje. A, ale tohle to jsou pokusy, o kterých mluvíme, tak dva z nich to jsou pokusy v divadle v Řeznické a to je malé divadlo. Pro Jedno to představení je pro dva herce, jmenuje se Odvolání a jedno se jmenuje Relativita. E, to je pro tři, tedy pro mě a pro dvě ženský. A Pro vás, je... pro jednu manželku a, <laughs> a pak pro tu, co hraje vaši dceru? Ano, <laughs> To je Lucie Štěpánková, ale hmm, to vzniklo tak jako nenápadně. To je malý a chudý divadlo a potřebuje šetřit. Takže tu první hru odvolání pro dva chlapy mi nabídla ředitelka, jestli bych to nezrežíroval a zároveň v tom nehrál. A ta hra je docela šikovně nastavená v principu učitel a žák. Tak jak já říkám, můj kolega Filip Cíl, s kterým to hraju, nikdy nepozná, kdy na něj koukám jako postava <laughs> a kdy jako režisér. A e, zas tak jako ta režie je tam uložená do herectví. Mm. Je tam se nedá moc kouzlit se scénografií a s efektama, e, takže já jsem se snažil pracovat co nejvíc na charakterech a na dialogu. A z tohohle pohledu je to pro mě velmi cený, protože mám pocit, že jsem se i já u toho hodně přiučil, nebo aspoň jsem si vzpomněl na to, co mě kdysi učili. To říká herec, režisér a vlastně taky učitel no. Miroslav Táborský. No, vystudoval <hý> jste to. Za jo. chvíli budeme v rozhovoru pokračovat. Předchozí část rozhovoru s hercem Miroslavem Táborským jsme skončili upozorněním, že také vystudoval pedagogickou fakultu, ale to proto, že se nemohl a nemohl a nemohl, čtyřikrát vlastně nemohl, dostat na Divadelní akademii muzických umění. Vy říkáte v rozhovorech, že to bylo z důvodu nějakého kádrového škraloupu. Ten spočíval v čem? Jo, tatínek byl po 68. vyhozený ode všat. Takže to na, na damu nebyla propustka? Damu nebyla v té době jakoby průchodná. Vy se objevil v ročníku, kde byl Martin Dejdár, mm -hmm. Petr Vacek, Bára Hrzánová a další a další. Postlerová. Simona Postlerová. Musel jste se hodně snažit, abyste zapadl mezi ty děti? No, v tom byla potíž, protože mě bylo o pět let víc než některým z nich a přece jenom mezi 18. a 23. rokem je dost. Už je dost dost velký rozdíl, uh, myslím mentálně. Uh, oni dělali věci, které já už jsem měl za sebou. <laughs> a ve chvíli, kdy... Jsem říkal, se, já už nechci znova. <laughs> ve chvíli, kdy jsem se jim pokoušel přizpůsobit, abych takzvaně zapadl, no tak jsem byl trapný, že jo. A z toho vznikalo určitý jakoby stres a napětí a výsledkem toho bylo, že to mě přiznal pan profesor spáčil až po letech. Mi přiznal, že po prvním ročníku přemýšleli, jestli mě nemají z té školy vyhodit. Říká, to byste mě asi úplně zabili. Ale já jsem fakt byl jakoby v křeči, byl jsem špatný, hmm. nedařilo se mi. Začalo se to lámat až později, ale bylo to tak. Až, až když oni dospěli trochu. Ne? Možná to bylo tím, že trochu dospěli. Zejména Martin Dejdar s Petrem Vackem občas v zábavných pořadech dávají dobrou různé historky z damu, ale vy říkáte, že nejste vypravěč historek, ne. abyste jim to oplatil. Nejste vypravěč historek, protože neumíte vyprávět, nebo protože vás tohle nebaví? Uh. A nevím, občas vyprávím historky, ale ne na veřejnosti. N jako hmm. Jsou to takové, kolikrát příhody s kamarádama a nepovažuju za užitečný se tím živit. Ale vy jste občas při nějaké práci setkáte se spolužáky? Víte, kdy to bylo asi naposledy, teď, kdy jste byl s Bárou Horzánovou? S Bárou jsem se pracovně dlouho nepotkal, naposledy v rozhlase. V rozhlase, tak ano, a mělo asi... to premiéru, tuším, že před dvěma dny na Vltavě, jo. takové to přemýšlím jako Hora, nebo jak se to jmenovalo, ano, ano, ano. od Hajmanu. Jo, ale to, to jsme se nepotkali. No. To je nahrávání, kdy my se ve studiu nepotkáváme, to literatura, e, ale m, osobně jsem se s ní potkal, odhaduju tak dva roky, m, při nějaký dramatický tvorbě, ale už, už si nevybavuju. My jsme se potkali 18. května, letos v Rígrových sadech, <laughs> Tady potkali. Vy jste byl ve tmě, protože působíte v divadle Járy Cimrmana kromě jiných divadel. A vlastně jste tady v rozlase i proto, že Jára Zimmerman byl zakladatel žánru rozhlasová hra a vy jste tam hráli s jako v pytli. Koho no. vy tam hrajete? Eh, Nebo koho jste hrál v těch Rígrových sadech? V těch Rígrových sadech jsem hrál eh, matku malého Mirka, čili sousedku, <laughs> a jinak jsem to celé rámoval jako průvodce, protože to je moje role v semináři u představení záskok. To znamená, že v mě jako v pitli jste byl maminka Vojty Kotka, protože on byl ten sousedovic malý Merek. Ano, ano, maminka Vojty Kotka. Ano. Tak, <laughs> znamená to, že jste druhý nejmladší člen souboru? Eh, druhý, nejmladší, no pokud bereme, je tam Vojta Kotek Vojta? a je tam eh, Josef Čepelka, ty jsou mladší a pak z déle sloužících je mladší Peťa Reidinger, ale pořád si říkám, že jsem tam Benjamínek. Mm. A co říkají oni vám? No oni mi říkají Benjamínek. <laughs> <laughs> eh, no ne, už se to tak pomalu láme, protože První představení, to už je asi 12 a půl roku, co jsem hrál. To byl krátkozraký? Ano, krátkozrakého. To byla moje první role, která mi vydržela jediná poměrně dlouho. Bohužel pak bylo potřeba nastudovat další role, protože někteří chlapci bohužel už nejsou mezi námi. A, a tak jsem přijal tedy takovou. Jakoby na jednu stranu jsem rád a na druhou stranu vím, že to je bohužel vždycky daný tím, že někdo nemůže. Hmm. Posloucháte radiožurnál, naším hostem je Miroslav Táborský, herec, který v poslední době prostřednictvím obrazovek České televize chodil po stopách Járy Cimrmana. Zdeněk Svěrák vám to dovolil? <laughs> Víte, jak on si tu značku hlídá? Eh, no tak Zdeněk Svěrák byl eh, konzultantem scénáře, že jo, Čili, no, to je eh, a to byl nápad, že já budu průvodcem, byl nápad eh, nápad režiséra Patrika Ulricha, který vlastně vytvořil i ten námět a scénář, ale vlastně se, s, s dovolením Zdeněka no a já myslím, že Zdeněk to asi nemusel dovolovat, <laughs> eh, protože přece jenom když mi bylo 60, tak mi dali jeden jako z hezkých dárků, že mi dali do šatny cedulku menovku na stoleček. Udělanou stejně, jako tam měli všichni ostatní a řekli mi, a teď už si náš. Takže to byl takový hezký dárek. Takže... A to byl ten okamžik, kdy už jste jim mohl říkat taky kluci? A nebo a já, to přišlo dřív? A já jim nějak říkám kluci od začátku, <laughs> protože oni jsou, oni jsou kluci, jak se říká, kdo si hraje nezlobí a oni si hrajou pořád i v tomhle věku a musím říct, to, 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 to řekl Bolek po jednom představení, když jsme hráli v Brně u Bolka Polívky a on přišel po představení do šatny a rozhlížel se tak po nás a říká chlapi, vy jste pro mladé inspirací a pro nás nadějí. <laughs> stopy Járy Cimrmana jsou cestopis? No, dalo by se to tak říct, že je to cestopis, protože vedle konkrétních stop Járy Cimrmana, které jsou v naší krajině vytvořeny, tak ukazuje se tam ještě řada krásných míst, která je dobré navštívit, že se to dá spojit s návštěvou těch stop Járy Cimrmana, takže už máme ohlasy, že někteří e, turisté vyrážejí s tím plánem, že se do, té, do toho kraje jdou podívat. Podívají se na tu stopu Járy Cimrmana nebo na několik stop a zároveň třeba navštíví tu město, tu zámek, takže je to cestopis. Jak se hraje průvodce takovým pořadem, takovým cestopisem? Je to taky role být průvodce pořadem? Tak role bych to úplně nenazval. Myslím si, že dělat průvodce je potřeba tam udržet linku, že je člověk za sebe, aby to bylo přirozený. Tady je to trošku jinak. Máme tam napsané takové mírně hravé scénky v cimrmanovském duchu, protože při tom putování potkávám v jednotlivých dílech kolegy z divadla, abychom se tedy v posledním díle nakonec sešli na jevišti úplně všichni. Takže tam nehrajete třeba zvědavce nebo sympatiáka, nebo zaníceného cimermanologa? Ne, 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 hraju a amatéra zvědavého. A tak to v podstatě hmm. jsem. A smyslem toho cyklu je poznávat Pobavit se, nebo co vlastně? E, obojí, obojí. obojí. Je tam poznávání krajiny, protože až na Moravskosleský kraj jsme procestovali e, celou republiku. A tam jste všude byl, fyzicky? Jo, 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 tam jsem všude byl. Není to byl. tak, že štáb jede a vy to potom... Ne, jenom, ne, ne, tam ne, jsem všude byl. E, co byl ten, i ten, i ten. Co sedíš, tak tam ty? jsem opravdu všude byl. A... E, ty scénky tam a ty vzpomínky vlastně na, na, to, na ta jednotlivá místa, tak to je všechno samozřejmě zábava a zároveň je tam i určitý poučení, protože ten humor Simonovský je založený na, na vzdělání, na, na, na poznávání. Ono není moc případů, aby herec divadla Járy Zimmermana hrál potom na jiných scénách takové role, jako hrajete vy. Hmm. Jak, se, jak se předěláváte z toho Zimmermanovského herce do herce třeba pro představení, kde hrajete Einsteina? No tak... Já vím, že je to vaše profese, že jste, je to řemeslo, ale stejně. No, není to, není to tak těžký. Eh jednak jsem dříve než cimrmanovským hercem, jsem byl hercem normálních klasických repertoárových divadel. řekl a... normálních divadel. a byl jsem, byl jsem zvyklý hrát různé role, jak to u repertoárového divadla bývá, od tragédie po komedii, jak já říkám, od zdi ke zdi, kdy jsem v jednu chvíli měl na repertoáru třeba roli doktora Fausta a na druhé straně Jindřicha z konce Masopustu, což je prostě mm. lehce jednoduchý obyčejný človíček. No a ovšem oceněný. <laughs> oceněný. <laughs> Radoka. A tak jsem vždycky měl rád na jevišti žánr a styl. A divadlo Járy Cimrmana je divadlo, které má sice na repertoáru 15 her, ale jsou v jednom žánru, v jednom stylu. Mm. A pro mě, myslím, není problém hrát jeden večer jeden žánr a druhý večer jiný žánr, čili to přeskakování není nic pro mě obtížného. Ptal jsem se takhle naivně spíš proto, jestli je pro vás problém nehrát u těch Zimmermanů. No, e Ono se říká, že nehrajou, ale oni, hra, oni hrajou. Já jim říkám, že hrajou a že hrajou hodně dobře a hrajou ten žánr. Mm. Třeba by, protože nemají mnozí z nich žádný školení, tak třeba by neuměli hrát jiný žánr. Ale do toho žánru skvěle mm. zapadli a skvěle to funguje. Já vlastně si s nima při tom hraní na jevišti hrozně užívám. A jako mám pocit, že si herecky užívám. To mě tam hmm. uspokojuje. On to vlastně už nikdo nerežíruje, ne? U Zimmermanů. Ale tak zde někdo hlídá. Zde někdo hmm. hlídá, že režisérem byl fakticky Ladislav Smoliak, ale Zdeněk jako dává pozor, aby to nevybočovalo. Nedovolují se tam mm. extempore a, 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 a změny, takže. A navíc všichni to v sobě mají, že, že to nechtějí měnit, že to považují mm. za správně vyřešené. Jenom takový jakoby drobný, drobný niance se tam dokážou dostat. Takže nového režiséra nepotřebuju. Ne, ne, ne. ne. <laughs> Díval jsem se na program různých pražských divadel, kde účinkujete, takže vím, že v Řeznické hrajete 13.6., mm -hmm. ve Viole 24.6., tam hrajete Volnost, rovnost, gastronomie, což napsal britský spisovatel Peter Mail, který ale žije už leta letoucí uh, ve Francii. – Už nežije. – Už nežije, bohu, zemřel, já, zemřel, tam, máte pravdu, máte pravdu. – Během toho, co to představení hrajeme, tak zemřel, ale scénář k tomu napsala a zrežírovala to Lída Engelová. Hmm. – V reakcích na internetu jedna divačka u téhle hry psala, pan Táborský se tak sugestivně pokládal do Gurmána, že jsme měli pocit, že jsme v nějaké francouzské restauraci. <laughs> – <laughs> no, Já říkám u tohle představení, který hraju e, s Vaškem Kotkem, e, s vaškem koptou, pardon. <laughs> A jeho ženou, Simonou Vrbickou, tak já říkám, že na to mají diváci jít najedený, rozhodně ne nalačno. My, když jsme to zkoušeli, tak jsme měli pořád hlad, protože to je o francouzské kuchyni, o francouzském vztahu k jídlu, ale s britským humorem. Musel jste se hodně vtělit do role gurmána, nebo vám to je svým způsobem vlastní? No, já to nepřeháním s vybíravostí v jídle, jídlo mám rád, ale to myslím, že každý, že tohle, tohle téma nějakým způsobem potká každého, a proto na to lidi chodí rádi a, a dobře se tam baví protože jako, jo, tak když jsme jedli i třeba plíčky na smetaně v bufetu na Václaváku, ale přece jenom, když si člověk dá v dobré restauraci dobré jídlo, je to o něčem jiném. Když se podíváme na další scénu, pražskou, a to je letní scéna divadla Ungeld, tam hrajete až 27. Ano, s ano. Petrou Nesvačilovou. Vy si to pamatujete, ta Pamatuju, protože v létě těch představení mám málo. Hrajou dvě představení v červenci s Petrou Nesvačilou na letní scéně Ungeltu a dvakrát to mm. pak hrajeme v srpnu. A ještě mám na letní scéně v Brně, letní scéně scéna divadla Bolka Polívky, tam hraju představení, který se jmenuje Komedie o komikovi. To je taková letošní moje novinka na repertoáru. Napsala režírova Luboš Balák. No a je to taková... Eh, hraju stárnoucího komika na konci kariéry, který už všechno zažil a nic ho nepřekvapí. Poslyšte, když se podívám na ty scény, o kterých byla řeč, tak tamto obsazení je třeba v případě Ungeltu dvoučlené, v Redutě třeba tříčlené. Kde jste hrál nejpočetnější sestavě? Byly to letní slavnosti Shakespeareovské? nebo v tenkrát v národním? Mm, byly to, byly to Shakespeareovky, ale možná nejpočetnější obsazení jsem zažil během svého 20-letého angažma v divadle v dlouhé. Mm. Protože tam některá představení, třeba takové obrazy z francouzské revoluce, tam hrálo všechno, co mělo ruce a nohy v divadle. Někteří herci dosahovali rekordu, že hráli až 14 postav během hmm. představení, neustále se převlíkali. Já měl teda kliku, s kolegou Vondráčkem, že jsme hráli jenom jednu postavu. Já hrál Robspiera, on hrál e, průvodce vlastně e, tím představením. Takže, ale všichni ostatní se neustále převlíkali a běhali. I tak, myslím, že to hrálo 24 lidí. Hmm. Takže to byla divočina. Tuším, že v záskoku se říká, tam je postav jako na Orloji. Jo, jo, jo. Uh, tak to bylo tenkrát divadlo dlouhé. Miroslav Táborský je naším hostem. Jeden z dotazů, který nám poslala posluchačka, je, že od vás četla, že jste instruktorem lyžování? <laughs> byl jsem. No tak jednou instruktor, no, no, no. vždycky instruktor. Já mám pocit, že to asi není doživotní, ne. protože já jsem byl instruktorem v době, kdy se lyžovalo stylem, který můj syn, když jsem ho ještě praktikoval, ten styl, tak nazval old timer to ještě nebyly karvrový liže, byly rovný a dlouhý a jezdilo se trochu jinak. To bylo, když mě nevzali poprvé na damu, tak já jsem šel na pedagogickou fakultu, tam jsem se dostal na obor fyzika a základy techniky, protože jiné humanitní obory byly mnohem obsazenější, tam bych neměl šanci. No ale hned z kraje roku jsem si udělal instruktorský zkoušky a už se svým ročníkem jsem jel na lyžařský výcvik jako instruktor. Z ročníkem na pedagogické A, fakultě. Ano. Takže jste to praktikoval? To praktikoval instruktor... jsem instruktorství, ano, to jo. Jaké tam byly základní poučky? Hrudníkem ke svahu, kolena nebo jak? <laughs> jak jste je to učil? No, to už je tak dávno, že postup vám neřeknu. No. Musí se přestat bát, <laughs> musí poslouchat, co po nich ten instruktor chce. <laughs> A začíná se samozřejmě téměř na rovině. Další dotaz souvisí s divadlem Járy Cimrmana. Zda se tam publikum směje jinak než v jiných divadlech? A smích je všude stejný, stejný, ale musím říct, že se tam směje publikum velmi často a hodně a krásně. A jsou to kolikrát, řekl bych, až demonstrativní večery. Zvláště když třeba vyjedeme na zájezd, tak tam ještě přibývá, já tomu říkám, asi vděčnost těch lidí, že jsme z té Prahy vyrazili za nima. Takže se to ještě zesiluje a mm, pak mám pocit, že se ty lidi smějou velmi chytrýmu humoru. Hmm. A tam je možná trochu rozdíl někdy. Že podle úrovně vzdělanostní toho publika tak se smějí dřív nebo později. Ano. ano nebo vůbec. Ano, ano. Je to, jak říká Zdeněk Svirák, je to e, divadlo pro ty, který dávali ve škole aspoň trochu pozor. Jsou tam někdy náznaky, že někdo by řekl z nynějších e, Cimrmanů e, už to skončíme? Už jsme tady přes 50 let. Nemluví se o tom nemluví se o tom. Je to taková, takový vykřičník, který někde vysí ve vzduchu hmm. a chodí se okolo. Dnes hrajete? Hrajeme záskok. Vy jste tam doktor Vipich. Doktor Vypich. Doktor Vypich. Správně to je doktor Vypich. <laughs> Jaké to je uráčkovat celé představení? Nemáte s tím potom problém? E, ne, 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 nezůstává mi to, ale Občas se mi no, jestli stane... Jestli se hlasivky nějak nenamáhají, ne, zase ne, jinak ne? ne. ne to se dá, to se dá udělat, ale e, blbý je, e, nebo těžký je to uhlídat. Občas se mi stane, že třeba řeknu větu a pak si řeknu, ty jo, jsem neráčkoval, tam jsem řekl r nor normálně. <laughs> <laughs> tak za to si vždycky trošku vynadám a pak dávám větší pozor. To znamená, že už je to vaše čtvrtá hra, kterou hrajete u Cimmermanů? Ano. Uh, možná bude pátá, chcete? Ale nesmí to být z toho důvodu, o kterém jste mluvil. Že no, to vždycky právě, za ně, ne, že ten záskok za někoho, kdo Ne, teďka nahra. třeba vlastně jako úplně poslední jsem se začal alternovat ve Švestce se zdeněkem Svěrákem a vzniklo to v podstatě zhruba před rokem, kdy zdeněk měl takový jakoby zdravotní problémy, na byl a přece hmm. jenom v jeho věku se z toho dostával trochu díl, tak divadlo muselo dělat různé změny a tak Zdeněk přišel s tím, že by možná si vytvořil takový polštář, aby pořád nemusel. Tak mi nabídl alternaci ve starém <laughs> Vechtrovi ve Švestce a to je ten a, sklerotik. Jo? <laughs> sklerotika, a to mě moc baví. Tak ať vás to baví i dnes, a v dalších dnech naším hostem byl Miroslav Táborský. Mějte se hezky. Taky děkuji. Krásný den všem.